Šéfe, mexická policie, zastavte to auto okamžitě. Okamžitě to vyštupte. Míříme na vás. Děláte legální práci a to je tady nepřípustné. Tady si dělají jedině drogy, vyštup si. Tady se dělá bordel, výstupte si nebo budete vybrždět. Vyštupte si, nebo to nebude vůbec hezký, šéfe. Výstupte si. Vystupte si nebo... Jo, prosím vás. Jo, budu, ale můžeš mě odpoutat, prosím? Jo, tady asi úplně přestane, musíš venku. Pomoc. No tak ty seš debil. On si zabije kolegu, no tak to vidím poprvé. Tak dík. Šéfe, musím vám pogratulovat, protože nesundáte suspekta, abyste sundal 2 své kolegy, to jsem ještě neviděl. Děkuji. Nemáte zač. Zasloužíte si Nobelovu cenu za kretenismus. Prosím, ruku. Stop, jo? Chceš mi říct, že tady borec v pasivní zóně v CPZkách prostě odjebal 2 strážníky, jo? No. A má to někdo na klipu? Já se velice omlouvám, já to mám, Počkej, tak to nebylo, tak to nebylo. A já se to tak neřekl do píči, tak zavři držku a využij právo nemluvit. Nebo dopadne stejně, kurva už. To je vyhrožování, vaši číslo oznaku, prosím. Pane CID, a jak to vysvětlit? Já jsem vzal obušek. Suspekt mě buchl přes celu. Vzal jsem obušek. Ne, tam to je, tady. Já jsem spoutaný celou dobu, vole. Ten je spoutaný. No, on prostě mě bouchl přes celu, kolega ho tam tejznul, já jsem ho tejznul taky, nic mu to nedělalo, tak jsem vzal obušek a když jsem chtěl jít do té cely, on vyběhl a já jsem ho chtěl bouchnout. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, nech tu mačetu! Jsi spozeral, ne? No, ani jedno. Já ti ukrádu tady to. Děkuju. Co, my nemůžeme ani kropit, vole, oni taky ne. Hele, prej se máš vevnitř posrat, že na tebe si... Jaký problém, chlapi? Jsem zpátky. A jsem zpátky, vy smrdí. Ještě jednou. Přestaň dělat bordel, píško, a přestaň mě mířit, kurva. Nebo se na seru. On to máš dybusnuté, nebo nikdy za mnou necíhá. Lebo bavoráky jsou nejlepší. Jo, viděl. Všichni mák, okamžitě. A ty jsi se tu vzal kde? Ty jsi rozsekal mačetou? To je můj mák, pičo, Počkej, ty jsi mě zabil. On je rozsekal tou mačetou, jo. Jak ho rozsekal. Let's go. Jau! Ty pičo, ono se to uživilo. Pedrej, kde seš? Kunda! Čau! Čaukaj! To byl. Ale ten mikro je opět jak smrt. Že... Co to bylo? Pablí. Kusí fejkový fialový velcečku. Fejkový fialový velcečku. Letí hvězda. To je debil. No tak to je v prdeli. Žiješ? Když na všechny 4 jsem dopadl. Hezky. Jo, ale já možná koupím tam tu lepší verzi, možná. I believe I can... Jo, problém. Pokud teda I believe I can fly. To 2 kila, jo už. Má rambar. Jo, ten se drží. On si... Ty vole, jako dobrý rozpržení, vole. Třeba prdel, ne? To má magnet, nebo co, vole? Počkej, už to jde, už to jde. Ne, nejde. Ne. To si až prdel. Pičovačkej, spadne mi, vole. Počkej, to tam nepadá. Opět vidíš to taky? Jo. Kámo, to je prdeli, kámo. vole. On na tom stojí. Dívej. Ale dělej, vole. Píčo, co to jede? Pro něho jedou tam
prdeli, vole, tohle. Dobrý, už to jede, to si až prdel, co to? Kamo? Slečno. Ano. Já musím říct takovou balíciáčku, kterou jste ještě neslyšela. No, dajte. Vy jste tak krásná, že už jsem vás chtěl jenom fásnout. Tak to je originální, no. Viď? Tak jako by ztratil jsem, jo. Už jedu po mně, more. Neztratil. Je tady furt. No tak nejsou tak blbý, jak jsem si myslel, teda, přiznávám. Ale já jsem je ztratil, hele. Ale já ne. Já problém, letím. A kam? Někde v offroadu, jedu. Jinak ten, co byl na tom máku a jedího ho dostal, tak nepotafá, no. Kde jste? Já tady půjdu jako na náměstí. Jedu po dálnici, zdrám. Hele, jakmile tam budou dva, tak on už to nebude zvládat brát po dva. Jedem. Spolu, moje uzina, buzno. Jo, dokázal to? Debile. Čo, kámo, Uka, máš, ty pičo, ty máš ve fu. Jde mu 5 manévr. Jak tě to učili? Au. Tak to se to úplně nedělá, vole. Au. Ty vole, čum se, hele, zkratka, hele, důležitá zkratka, jo. Už trošku přehnal tu zkratku. Dobrý. Pohoda. Jo, problém. Cože? Vůbec nevím, jako ta vanila to někde. Jo, ty si vůbec tu vanilu nepamatuješ, jak jsme se ožrali, že? Počkej, nováčku. Tak ty jsou frajeři, se začali navzájem. No to jde po jedný, no, jenom. To může dělat jenom jeden. No, hele, my jdeme zpátky dozadu, open. Ale tady ti vracím tvých 15 krabiček. Ty jsi debil, viď? Co já? Nejsem. Ne, nějaký píško, vole. Co to kurva je? To je babochlap, nebo co to je? Co to je, ty vole? Kou jedeš do bráchy na Au, Nexi, vole. počkej, to je tvůj? To je tvůj brácha? Jo, to je můj brácha, vole. To je strašně v prdeli, jakoby. Pane Pedečko, nepoznal. Nitko, vole, protože píče, já jsem myslel, že jste ho chcípl, vole. Já tě mám tak rád, brácho, vole. Já tebe taky, brácho. Přežíval jsem popelníky, ale... Já nemám rád ani jednoho z vás. Ty ožrala kundo, a že ty seš, vole, já tě znám, vole, kurva. Že mám strašně rád, ale ten tvůj brácha vypadá, když vyšel ty vole z vodkárny, i když vyšel. Kámo, že vole se... 20 metrů od toho auta, jo, poprosím. Tak jako zdrhám. Tak pojď ty kundo jedna. Ale to... Hodíte mi celý obrazovku.